Tak, vítám vás, dámy a pánové. Omlouvám se. Ale ještě budeme čekat chvilku, než jako... Se nám to umožní spavnout. Než nám Zeus vytvoří spawn. Uvidíme, jak to bude, jaké to bude dneska ten stream, protože mě vyjebává ten můj bitrej. Můj internet se mnou vyjebává. Echo. Borně. Ty borně. Ahoj. Hola. Ona, já ona. Já jsem poprvé, co mám dělat. Stát a tvářit se. Dělej to, co ostatní. Moj. Moj. Hagrid se zase spawnul blbě. No, Hagrid se spawnul blbě, přesně. Ukažme si na něj. Koukni na sebe, ty jsi voják, ty vole, píš. Co je? Ty jsi vylista. Já mám teda co... Há, ty vylisti, zasraný. Jsi vylisti pryč. Buuu. Troll se spawnul blbě. No, troll je taky pryč. Zabijem ho kamerem. Trole pryč. Mlátíme čepicema. To si tak. Ty vole. Angelo dneska, budu mít rekord. Ale kuci. Nic nějak jinak. Jako kdyby z něho zarazený mikrofon v prdeli. Myslím, že měl být... Ahoj. Doufám, že k nám nepíjde desert. Pršanci velský oblečení. Ty jsi špatně spawnil, Filipe. Ty vole, to není malé. Vaše vidím na hýho. Všechno je tebou. Kdo to tady má tu ozvonu, kurva? Zkus se zakřičet, to uvidíš. Ne, Filipe, to není tebou, to je postavení slunce a nebe. Jo, prdele, Angelo. A vězte, že zabít, máš další gemol. Nemůže to někdo popravit tou padesátkou. Ne, to se zabít tam. No, ale kdo by na něj mohl zasouvat hambíčka. Filipe, zase špatně. Ty vole, Čiš, já to nejde prostě, se schováš, já trole. Si nemůžu vybrat. Padejte na stejný. Ale můžu. To nestíháš nebo to? Můžu, mě to automaticky spadne. Tak si vypni automaticky. Komu tak tam určitě to letadlo nebo to? Tak ne. Já tam nic nevím. Taky ne, prosím. Mě vrtaj. No nehraju, ale mu poprvní ty. Nakonec jo. Jo prdele, Jerry! Vypadne na to. Tam padne nějaký orek. Úplně stejně, ne? Kde je ten čurák? Kde je ten zmrt? Hajzle! Uchylák, ty vole. Aha. Pračku, nejbej se. Tady má někdo jiné choutky. Který? Tapy. Tapy. Tě nemůže z vás někdo umřít, kdo má správný gear, aby se ho tohle vytejdět. Ne. Zase já musel zabít. Nemám čím. Bože, dvě dvojčata. Čau, děl. Počkej, dvě strojčata. Lugaru, neskákej. Co bylo? Ne. A, tak. Neskákej. A ty jsi stejný jako my? Ty jsi tak ta svině. Já to bylo dřív. Pak jsi spacoval do piči. To je. Trojčata. Ne, jsme čtyřčata. Kolik se to dvě. Já jsem to děkuji, Lukas. Tak se potom podívej. Manifesto, vole! Ne. Desert, tak kde jsi? Já si zvědím,
jo, tak takhle. Mhm. Tak na základníčko. Já si nebo já. Je normální, že mi to nevzruší. Ale Angelo, já už mi kam Jede, on ty končí, když jsem tím, jestli bylo to mělo zrušit, jak vyskočila z toho jezera s tou rybou vůbec. Nebo že nebo ty vole, první, a kurva, co tak Angelo. Zvlášť na tom, z jakého pohledu se na to podíváš. Jo. Neger midget. Ahoj, Fury. Be, co děláš? Fury nějak si starnu. Dobře. Tak se trolo, jak jsi zúžil div. Máme nejoblik, nebo? Jo, máte nejoblik. Furt se mi nasítek. Nebo že? Ne, pokud jak bude někde. Proč je? Ty furt jsi načtej, jo? Nemáš. Ty jsi to Angelo. Dobrý. Jsou tady někde krabice. Kolám polici. Respawni se. Jak volej na sebe svíče, naši šefové. More, pičo, Apollo. Tenhle mare. Dých more železo, vybuzeraň. Panika! Panika! No, panika. Tak jak jsou baretus. Co se tu děje? Jo, to asi tohle je jako organizovaný chaos, tak bych to nastal. Máš pravdu možná. Nejmám náš. Trevor. Chytni mě, vytáhni mě nahoru, chytni mě. No, ano, ty ti holá hlavo. A nastup si, vedle, vlevo. Od tady? Ne. Hula, hula, hlava. Jerry, zaveď ho, tady. No. Jak je Jerry? Ne, já jsem úplně na krahy, mě mezi nal. Aaaa. Angela čtvrtá. Mister Jone, pojď, já ti držím místečko. To vej, nebo tě sežeru kolačku. Ano. Cože, ticho tam vzadu. Ale tady je ten zráce. Ale tichučko. Kým prosím tě ty. Angelo, promineš mi jednou Friendly Fire při týhle misi. Jinak, prosím. Angelo, psal mi Ikaro, že si... Dobrý. Wow. Vytáčí pro organizované plynutí na nadžel. Ačku! Ukazujete si poslední? Neťukaj. Poslední. Torní hod. Jerej. Já? Já možná dojdem, pozor na to. Já chytnu tvoje perle, kolbo na tu rybu, ty vole. Nemo, vedle mě, vedle mě. Lugaru... Lugaru, můžeš to trošku. Proto to zatím jsem zvuku nemo. Lugaru, prosím. No, daj, ale nemáš ten svůj kvůli. Kripus. Pakaš mi, já stál za mnou. Já ho slyším, jestli jsi něco říkáš. Zahrať se, Kripus. Kde máš ten svůj hvězdy? Volá hlavu. Jo, někde tam jsou udělat Garo a strašně. Kde je? Já vím, mě se celý Lukaso. Ahoj všichni, moc vás miluju. Tady rozum já, kurva. Hanty, jak našel máme nové. Už je tady tvoje. Takže to je tvoje náhrada. Co? Dobrý den, prosím tě. Ještě baretus maximum. Jo, baretus. Jo, jako baretus. Fakt mám právě. Gratuluje. Ok, tak baretus. Ty pič, já se povodám. To, nikoho jiného nemáme. Co, máme pitbu? To však jo. Ale já na ní nedošlu. Stej tu! Midget, ty vole, mohl jako prosím respawnout. A vzít si gíry normálně. A když ho může vzít tady, ne? No ale já nevím, kde ho vezme jako. Midget rád vypadá dostně. Já myslím, že mu to má takhle zvolení. Prosím, Midget, teď někam do rohu a respawní si, děkuji. Do rušku, bls. Midgete. Hledej to poště. Vemte baret a změste o tamtu, tě tam blokujete ostatní. Vidíte, Remesus, tě otoč se. Já nevím, neřeším. Dej, no, to se tady nějak něco míchá, no, co pak? Nestojí nás tady vzadě. Hráko, jo, vidíte, tímhle tím hlavu zamotíme na uposlechu. Fronta. Ale je to špatná fronta na banány. Ale fronta na čuráky! To je fronta na tvoji debilitu. Pane, ty vole, hadry si neměni, nech si ty, co jsi měl. To je jedno. Já jsem se spavnul bez nich. Jako... Jako jste zase mohli To už to je jiná armia. G3, když tak. Pane. G3 uniform. G3 uniform se to jmenuje. Posouváme, to nemůžeme, že... Vždyť máš úplně na křivo, ty vole. Ukazuješ na pravou, vole. Už to si tam jel, to je ono.
Kde mám ještě svoje tři? Prvaku? Prvaku? A jo? A oni už se nalajnovali, že nejde jako víc dozadu, tak jako... Baret, to sám, baret, no, ty jo, tak se srovnejte jako... Ty pojďte za... Když tak to jde. No. Žižka, to je dále. Víš to, Jure? No! Bohužel. To je trapné. Dobře, jdu dozadu. No tak to je hodně trapné. Já jsem jenom hodně ticho tam zadu. Tak se zajímavé. Nebo ti vemu Juanitu. Bych se jmenovat Zeman. Nebo vemu si to Kareva, když neupostavíš. Milošů, Zemanů. No. Dobrý, když jsi to aspoň jako Price. Pojď to do jo, Kaj, Kajš se dopojuje teďka. A Josef dojde v okolo 20-30. Výborně, běž k mňavu, běž. Ne, počkej, ne. 20-30 až. Ano. Něco se zvedne na městu. Dojeme si William Sedinou. Ikaro je a máme kulomet, to je to nejvíc za tebou, Mysterione. Už tak jsme Pane, za námi. Dejme si. Dejme si, haló. Já se zabiju. Já ti pomůžu, Vince. Fury, nevím kde. On se pojí. Řekl troll a spáchal sebevrach. Máš nějaký problémy? Mysterione. No. To v tej bedně. No, v Arsenal, přes Ace. A Barret si vem. Aha. Modrej, rekrutskej. Prý deserte, tam na kraj. Choď. Čau deserte. No, tady. Šupky od banánu. Nejte mi chvilku, jedeme ta a foko. Ale ten Honza. Hej, bar, za tebou. Jedna. Zva. To je tak, tyve, když seš do bar. Já to si měl o sebou. Protože si celý ty dva metal na datech, ty vole. Jo, tak burné. BTS is active, oh sorry. No, jmenu tu a foko. Já jsem viděl, jak se to pochopilo, Blackburn, jsem si říkal, tak se ukamenujeme. Nějaký pochop. Černý zrádce. Ne, arma se není rozbitá nikdy. To funguje. Dáte si někdo koblihu? Nebudeme dáš se hádat, penis? Jo, ale... Dáš si koblihu? Ne, děkuju. Jsme už ticho. Dobrá nabídka. To řekl, strašně hezký hlas. Že? Pojď se na mě šáhnul, až šáhnu já na tvůj život. Nemluvil jsem o tebe, že jsi pěkně otravný. Ne, dát při vystoupení, to chci vidět. A co takhle chvíli držet huby? Už zase. Dobrý, už fakt co říkal? Dejte si to na šeptání. Dobrý, ne? Má ho provokovat. Ticho. Ticho. Tady, už je tady Arkán, klid, ty vole. Arkán tady technicky má být, ale nemluví. Tak jo, pánové, dobrý den. Děkuji, že jste přišli. Když je 70, tak bychom mohli začít. Doufám, že mě všichni slyšíte. Jerry, slyšíš mě? Slyším. Nazdar, Jerry, jak se máš, Jerry Schmeide? Slyším tě. Jo, jo, v pořádku. Tak jo. Dneska nám misi připravil Apollo, takže podrobnosti pak předám jemu. Já o ní vím velký kulový. Každopádně, mělo by to být koncipované tak, abyste dál mohli si procvičit praktickou část KZP-1, takže apeluji na velitele chat, aby se tomu dneska, aby nás to dneska jako brali zřetel. Taky budete mít velitele čest možnost to pauznout a prostě mi říct, že jo, teď prostě potřebujeme pár minut, pauzní nám to. V tom případě já se domluvím se Zeusem tak, abyste to, co možná, jako je možné, abyste to přežili. Uvidíme, jak moc to dobře bude fungovat. Takže, co se týče vybavení, furt jako nevím přesně od Apolla, takže vás nemůžu propustit a to je asi všechno, co chci říct dneska takhle, takže Apollo si tady? Někde? Dolů, ty vole. Těhle jde zhora.
Can go fast, jo. Řekni svoje a já tě pak doplním. A, tak jo, kluci. A dneska mi se bude rozdělena do dvou částí. A první bude zaměřena na samostatnou funkci chaty a druhá bude zaměřena na spolupráci mezi dvou a více chatama. Když se otevřete mapu, tak na západ od FOB Bikini se nachází 4 body, každý bude jedný chaty, to si rozdělí následně Arkan. Na těch bodech se nachází zbraňová keška a vaším kolem je bude zbraňovou kešku zničit. Nevím přesně, kde se nachází, ale je to v rozmezí do 300 až 500 metrů od toho vyznačeného bodu. Pravděpodobně se bude ukrývat v nějaké budově nebo něčem takovém. Co se týče vybavení, tak klasicky podle standardů 416 multicam a jednu AT4 na chatu. Nemusíte očekávat žádný velký počty obrněnců. Takže proto to je jenom ta jedna T4. Co se týče specializovaného družstva, tak ty mají k dispozici medivac v podobě Blackhawku a ready na zavolání každý chaty. A nějaký otázky v první části? A vestu? To asi nechám na Arkanovi, já preferuju, aby teda nebyla označená, ale Arkanovi je to uprdele, takže prostě RHS. Jo, to je přesně možný. Takže tak, nějaký otázky o tebe, Arkane? Máš ještě nějaký jakýkoliv další preference nebo jako omezení na vybavení? No jako, chceš něčím to limitoval nebo, bych nebo to, je to jedno? Je mi to jedno, limitoval bych to teda jenom na tu jednu AT4. A co se týče vozidel, tak máte k dispozici každá četa 2 Humví s 50 a 1 Humví pro 8 lidí. Jo, já asi jako jim povolím táhat trochu víc, nebo jako nevím k čemu bude jako raketometník, ale OK. Jo, dobře, tak já, uvidíme, jak si s tímto vyhraju. No, ještě otázka tady vzadu. Jo, tak je tady. Jsou dva body uniform a tango na jednom místě, to je záměrně? Jsi stej? To. Ne, prostřední bod. Prostřední bod jsou. Asi je vymaš a spavni znova. Ok, spavnu je znova. Já je vidím normálně na dvou místech, ale asi to. Já mám taky na jednom místě. Taky na jednom. Já taky. Nepřesouval jsi ty body třeba? Ne. Já to mám spojené. Za jedno počítám jako v jedné oblasti, nebo v jednom compoundu. Tango je tady a uniform je tady. Pořád to samý. A už je změna. Já už to smažu a udělám to znovu. Dobrý, udělej to znovu, na to teď se vysertu, uděláš to za vteřinku. Dobrý, ještě otázky, no? Jaký kulomety, jaký... Jo, to za chvíli řeknu, Roši. Marksman platforma. Jo, teď za chvíli řeknu. Ty vole. Jsem neslyšel, si řekl kulomety. Za chvíli řeknu, gear. Jsou stejný 417, to nejsi. Jo, smrdíš, souhlasím. Další. Další otázky bych poprosil. Hovado, ty. Nevidím nikoho se hlásit, tak jestli jsem někoho přehlédl, tak mluvte. Ondřej, ty vole, prosím tě, oprav si věc pozadí, děkuju. Nejlíp tyčí. Takže, co se týče dalšího shitu, tak kulomety nechám úplně na velitelích chat, udělejte to rozumně. Marksmani to samé, bych řekl. Udělejte to prostě rozumně. Bylo by dobrý, kdyby teda ty kulomety žrali jako 5,50 česky. Asi nechcete těžké kulomety. Střední. Střední kulomet mi napadne. No, jo, střední chceš někam? No, že bych si vzal. Podpůrnýho. Jako... Ještě 40. The fuck. Ještě 40, střední kulomet. Jo, já jsem, jo, dobrý. Tak si to asi můžeš z jednoho týmu udělat, ale v jednom týmu to nemůžeš být raketometníka. Ať nosím munici, chápu. Jo, klidně v tom případě. Jo. Co se týče těch raketometníků, já teď se tě zeptám asi Apollo, jsi si tady? Jsou tam nějaký vanilový vozidla? A nachází se tam vanilový vozidla. A jsou tam nějaké RHS-kové vozidla? A ano. Dobrý, takže jsme v
takhle. Je tady kovadlinka, ne, neřeš. Kovadlinka je tady se svým tým, vlastně družstvem. Je tady kovadlinkovo družstvo? Ne. Nevidím ho, no tak jsme mrtví chlapci. A takhle, co se týče obrněnců, no. Tak jsou to lehký obrněnci, nemusíte čekat no, nic. No dobré, jenže jako já jsem fakt zkoušel a jako anilový raketomety nefungují na RHS skoro vůbec a RHS-kový raketomety nefungují na anilový skoro vůbec, takže... Takhle, já bych... 47 je jediná možnost aktuálně. Ok, chodina. Neřeš to. Uděláme to takhle. Jedna z chat, kde vás je nejmíň, asi u vás šmejde, co? No. Šmejde, udělej si s... máš tady raketometníka? A jeho tým? Aspoň jedno? Kaleš je raketometník. Kaleš, jo, dobrý. Vemete si titán a naložíte se. Jo? To funguje jako na všechno. Skoro. Jo, šmejde? Jo. Dobr. Jinak teda tahejte AT4, můžete jo. I víc. Tahejte klidně až 3 na chatu. Maximálně, víc ne. To je asi všechno. Musíte tát minimálně jedna, maximálně. A ještě M72. Angelo? Ne, M72 ne. Angelo? Máme tady zálohy, tak co s nima? Máte jako přes váš, že je nemůžete jako použít vůbec? Použijeme. No, ale jestli jako máte zálohy, tak se jako doplňte do svých družstev, kde máte díry. Jestli nemáte díry, tak vám je vezmu, jako, ale jestli máte díry ve svém to? Máme málo, ale pár jich bude chybět, myslím, že dva budou volný, Arkáne. Že budete v 16 plus 2, jo? Mhm, asi. Dobrý, tak jestli ti takový lidi zbydou, tak teď se podívejme, teď můžeme předělat to chaty. Můžeme se dostat k tomu ještě nějaký otázky k vybavení? Teď můžeme přejít na preorganizaci chat? Dobrý. Angelo, ty si to v tichosti předělej tak, aby si mi mohl dát teda zvyšný. Vás je kolik, Vinci, na počet? 14, dobrý. A vám velik do třetí. Nejsem si jistý, jestli já nebo Vudu, ale vypadá to, že já. Ne, asi já. Dobře, tak nás je 8. Jo. Okay. Já chci doktora jako asistenta. Noted. Vy jste dva Jerry, dobrý, a to je super. Dobrý, vás je kolik šmejde? 5? No, 6, mělo 7. By nás být 8. 8, dobrý, super, 8. Já furt nemám baret, jsem počítal zelený barety. Dobrý, 8, jo, pojď, já to neřeš. Dobrý, myslíš si, že budete jako použitelní, šmejde? No tak... Když se zapochopil, tak znáš, chceš udělat takovou raketometní družstvo, takže... Jako de facto jo, plus asi jako něco. Jako plus. Jo, jsme použitě. Dobrý. Trojka. Co s váma, ty vole? Jak máte rozbitý týmy? Máte jako jeden tým, nebo máte... Jako jeden tým, pak tady jsou dva partým lídři a je to takový celý broken. A jinak Formis... Jako budete velení a pak jeden tým, no. Ano. Dobrý, vemte si nějaký těžký kulomet, aby byl co nejefektivnější podle vašeho uvážení. Budete weapons team jako. Okay. Jestli s ním ale jako umíte zacházet, jestli znáte nějaké kulomety, jestli tam není na to jako kapacita, tak dejte vědět hlavně. A určitě bude. Jo, někoho najdeme. Je to úplně na vás, jaký kulomet, jenom prostě aby šel nosit. 50. Ne, rozkládací, jako to ne. No ale to je těžký kulomet. No, okay, ne, dobrý, ne. Střední až, jako, že jo, tam ty vanilový jsou těžký, že jo, protože kurva, random, jenom kalibr. Ale více co, vemte si těžký kulomet, prostě, vemte si rozkládací kulomet. Ty vole, ty jo. Máme tady ammo auto, Apollo. No. Jako, že jo, dobrý. Tak nám hodíš to, nám hoď pak US Hemd s AMem. Okay. A udělej z něho i medický, vlastně to nejde, tam jsou jenom místa. Medický máš to, máš 4 Black Hawk. Jo, Black Hawk, no tak to je na piču, no tak na to se vyser, počkej. Takhle, můžu upravit na tvé požádání. Ano. Vypni si tu pičovinu. Udělej z nějakého hamvíčka, ale najdi nějaký hamvíčko, třeba tamhle to svoje to a udělej z něho amotrak. Kde to udělat z něho amotrak? Je tam vůbec takový modul?
Myslím si, že ne, podívám. Nejde. Nejde. Ten co 13 bylo v arkáne. No dobrý, ale já chci, že jo, no, mrdat na to. Mrdat na to, budete mít střední kulomet, jako. Cokoliv, co jde dnes v ruce, jako prostě. Ale padina je... Co? Padina je efektivnější. Ale nemáte to jak doplňovat municí. A jestli chceš, tak někomu můžu dát krou dedikovaný. Jakože, termál, 50 krou. Ale nemám jak doplňovat munici do ní. Úplně, useless. Well, jako těch 100 rán nebo 200 rán nebo kolik to bude. Ne, to brším. 200 rán myslím, že v tom je jako to. On vyřeší všechny problémy. Nemáte to jak doplňovat, takže mrdá, to bude muset vymyslet příště, když tak. Takže něco, co jde tahat, něco, co je zbraň, bouchačka a ne, vole, auto. Děkuji. Ano. Dobrý. Ještě jakýkoliv dotazy? Plán jako ještě samozřejmě dáme dokup. A tam ten plán je docela jasný, jako jeden pocivet na každý. Arkanum? Takže tak, A nějak jsem to přerozdělil, máme tady menší problém. Buď budeme mít jednoho volného, nebo nebudeme mít žádného volného. A jaký je v tom problém? Protože jde už z toho, by se rozbil mikrofon, teď tak rychle opravuje. Tak zjistíme, jestli tě můžeme někoho poslat, nebo ne. Dobrý, jestli teda budete mít člověka navíc, tak ho pošlete za... tady, za trojkou. Šmejde, ty asi nepotřebuješ lidi, když raketomet, ne? Dalšina. Okej, okay, tak jo. Pošlete za trojkou, ať si cít, jo? Kdo se na tom velí budu? Jo. Okej. Okay. Tak jo, super. Asi tak, kdyby ti někdo došel od Angela, tak si ho nějak s ním provedl. Dobrý, ještě nějaký odlasazy, můžem do piče. Super. Rozdělíme si auta teď. Máš nějak v početách? Jo, máš. Prostě. Jo, je to... Úplně stejně na chaty a ty tam máš takový tu krásný prdítko. Kde to je? Čekej, to je tamhle za těma. Uvidíš, je to fakt sexy, bude se ti líbit. Ježišmarja, okej. Okay. Hele, vemte ty hanvíčka protisměrohodinových ručiček. Tady začne první četa, tři auta, druhá četa a tak dále, třetí, čtvrtá, tak tam bugyné moje. Rozumím. Okej, okay. Killermane, zařaď se. Vem si barec ze zádu. Poprosil bych pak ti to řeknu. Ne, neřekneš, nemám s tebou moc co dělat. Proč pobíhat v kruhu? Čau. Já na to seru, vole. Ale ty jsou jako tamhle, ty Arsenal, jako na druhý straně. Nevím, co mě řekneš, vole, ale taky to jsou velký čety. Takže tak, nemáte otázky, 19... 35, chci velitele chat, ať tím promluvím, 19.40, chci nástup. Co máme? Na povel velitelů chat, já vám ještě trošičku, dám vám ke každým třem autům vám dám arzenál. Dva arzenály, ať to. Tak, čtvrták auto, máme tady na čtvrták auto. Co máme teda za zbraně, Vince? Já si nějakou... Kam jdem? A Filipe, ty jsi nějakou marcelku, ale ne měj ostřelovačku. Kam jdem? Já jo. Ne, on mluvil na mě, víš, ale... Jaké zvláštní přání pro můj tým? Vzadu. Tak jo, pojďte, tam nemáme auta. Jaké zvláštní přání pro můj tým, Vinci? Jsi střelec, vezme si AT4, jo? Ne, normálně, ale chtějí. Že? Cože? Jde by se střelec. Já se ho nedřív zeptej, jestli s tím umí střílet, ale... Tam není. Devi se normálně střílet, no. Jestli s tím umí nedřív střílet, to je... Prosím tě, to je jedno. Nejde o tom sání, já bych to říkáš. Dej to, prosím. Musíš blíž. Ne, prostě, čumím to na tu jistě. Ne, máš pravdu. Není. Ale on už je, já to bych ho nechtěl nemít, Vinci, musí na kopko. Já si vezmu asi mariňácký vesty, ne? Ty pečlas, to jsou dobrý. Vinci, jaký teda? Adriato. Já si vezmu stejný. Takovou tam. Ne, jakou vestu. MABVčko. Tak IOTVčko, ne. A ty jsou bez. Jo, IOTV. Tady to máš, výstřetu se do toho vejde. Není Arsenal. Iči, jo, SPCSko, tohle se. Ty SPCSko. No, ale to máš, no, to vyšlo asi. To je
Není, kde máš arzenál, Vinci? Nemám, právě to řekuju za úse. Ano, ano, ano. A vadí, tak to je to modlější. Já jsem v arzenálu, já ti neuhnu. Jako helmu, vezme asi fastky, ne? Prosata! Fastky, trole. Klobouk si veme. No ne, tak jo. Zkoum, vole. Je to retro. Co ty? Kurva, jsem je smazval opříka. Tak, klobouk. Beru SR-ko. Je to tvoje rozhodnutí. Nebo mám vzít to ebro? Vem to ebro. Podle mě to bude lepší, jako nechám to na tebe. A tohle vanilácký, anebo to rháskový, mě to jedno. Rháskový je lepší, by the way. Má lepší damage. A teď ho musím ale najít, ale. To je M14, viď? Já si dneska vezmu toho týpka s peroknírkem, abych vám dělal radost. Gaurase. Yeah, tak to je. Jo, počkat, M72 nemůžeme mít. Ah, oh, fuck, už je chápu, Angelo. Kolik můžeme mít v družstvu? Ale lampam. Strašně uvidíš, neutro, tyhle. Já tě vidím, když jsi vedle mě, vole. Do ksichtu? Koliká teď 4 můžeme mít v družstvu? Může si zjíplnout. Tak kdo s tím umí? Jsou 240. A na to jsem. Je to mě fakt nikdo neslyší, nebo? Ne, neslyší. Já slyšíme tě, ale nikdo ti nechce odpovědět. Přijí tě, kdo? Jestli chceš to napravit. Svoje. Jím to serou. Máš na to největší právo. To jsi neřek. Nikdo nemá právo na nic, ty. Nemáš právo na živo. Máš právo. Můžu si vzít ramena. Ne, to ne. Lidi už se bouřej, ty vole, tam dlouho nastavil. Děláš si píču? Jako... Kajus. Ty jo, kupodivu. No, co pačkáš? Nastavíš. Nastavme si vysílení. Kanál? Dva? Blok 2. Blok 2, kanál 3. Blok 2, kanál 3, jo. Jo, ty to vlastně mít nemůžeš, protože ty máš vysvětlo. Můžu? Pojďme. Jo, jasně, no, vlastně. Ty bys dostal 20, tak už ne. Dobrý, mě to zmátlo, jak jsem to měnil ty věci, jak jsem to pokázal, že je problém v tom. Vinci, kolik můžeme mít v družstvu AT4, no? Jednu. Jednu. No, teď máš jednoho raketometíka, ne, který tahá. To je Josef. No, jo, Josefa nemáš. A Josefa? Máš tady Devise, ne? Devise střelec, no. To no tak, tak mu první AT4 má zájena, už to střelec není. OK. Devisus. Trole, protože to vypadá kůl. Devisus. No. Ber raketometu na zádu. A ty 4. To plus. Ber si granátos do podvěsos. Aspoň nějaký mám, trole. Vince, bude vadit, když si vezmu nějaké malé baku, že já potřebuji do granátometu, že? Vince není. Tak se vem na nohu, sračku. Brašu na nohu, to vypadá pěkně debilně. Vypadá. Pojď, no, to je naše vozidlo. Co se dá dělat? Jde se do toho hodně věcí, je fakt hodně. Wow, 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 wow. Gusta. Vinci, můžeme si zabrat vozítko? Ale... já je potom předělím, ještě chvilku mě. OK, tak se počkáme. Já už mám 33 kg, víš, potřebuji hodit zásobník, paní. Jo. Ale počkej. Já tam mám nějaký menší místo, tak jestli tam nechceš to... Ne, už mám 44,5. Potom dej ten zásobník tam nějaký jeden. Dobrý, já se pak chodím do auta. Máš ty ještě. Okay. Jakou zbraň si bereš, Vinci? Šťouru? Glockus. Mrk, mrk, možná. HKčku. Ještě, jaký náboj se následuje? HKčka nemůžu mít hezký granátomet, tak jsem se řekl, že chci hezký granátomet. Jo. A jenom žvle. Ty vole. AK 460. Co je to? Do těch MBAVček se vejde víc věcí. To je vůbec plánu. Pecenus old schoolus. Živinci. Budeme utočit a ničit nějaký bedny. Máme míš 416. Jsem za optiku. No ale to. No ty máš Marko Sunot.
Ačko, ona, tak to nikomu neříkej hlavně. Ona ta, ona 416 nemá jeden pěkný granát. Jo, no, taky jsem se koupil. No. Ona má ten krátký sráč. No to je hnusné. M320S-ku. Právě. Jsi vzal bramboru? Ne, bramboru jsem. Já ho budeš po ní házet brambory. Vinci? No? Máš nějakou cestou, který bude naše? Ještě nemám. To s kolama, podle mě. Dívej se na Jerryho. Pásy jsou lepší. Ne, on to podle mě... Wow, shit. Wow, shit. Airborne, bitch. Musíme protáhnout. Ty vole, teď jsem se uvědomil. Nepřidám. Mám vzít lopatku, já ji vemu. Ano. To by mohl vzít náš střelec. Chci ten RX-kovej zaměřovat. Nenápadně mu tam naházet trochu brambory. Ty vole, co to má v tom baťu? Ty vole, brambory. Ty vole, ty máte 250 kg. Kurva. Ta sněhu jde mi stáhli za penis. A budeš tím běhat, piču. Jsi chci mám tý vysílačku, víš? Hele, zadek. Nevidejdeš. S. Můžeme jít do těmi kufrem, abych mu koupil zadek. Kerio, je to Kerio, bez obznáčku. To je mě měřiček, ty vole, asi to nemůže vejít. Taky mám trošku problémy s tím. No jasný, to je o 100% lepší, jako můžu koukat dozadu. Nádhera, ty vole. Každý je kus místa. Teď co to kurva řeší ten rost? No, když to je... Že zde řeší normálně, ne? Jo, super. René, podívej se na mojí výplnu. Nedávám si brát ty 152, nebo jako... Výborně. Můžeš to mít vůbec? Asi ne. Když tak... Jak je to? Mám si brát 152. Ne, ne, já ji mám v baťohu, a když tak bude mě vezmeš. Kdo? Pojede s námi v tom otevřeném hamru, takže si do toho hodně napíšet. Cože? Že pojede za námi, nebo pojede s námi tady v tom otevřeném hamru. A Filipe, proč my nemůžeme mít baťo, nebo ty nemůžeš mít baťo? Tu ten otevřený. Já nevím, jo. Já jsem to dal tady v tomto plánu. No, já se do tohohle nevím. Ahoj, dojde, ne, pane Mario. Dejme si? Budeš muset se trošku uskromnit. No, to asi úplně nepůjde, hele. Dejme si. Sezmu Falcon. Budeš mít ten prostřední Hamra, jo, 150. Máš tam 3 píče, okay. A Filipe, ty máš ten na kraji s 50. Ukazuje se. Ok. Na házi napíšit. No, hodíme na té štěžky. No, a nemám ani sekundárku. Hej, Vinci, mě se nevejde nikam, ty vole. Já jsem zapomněl sekundárku, jdeš ke ty. No. Ale já si to nemohl kam dát ty náboje do toho ani. Nebáku, ne? Ty vole, já to můžeme, já jsem si vzal na nohu. No. Jo, jasně, no, jako já jsem si vzal ten asoutek, je taky hodně ohyznej, ty vole. Že tady nemáme třetí pohled, jinak bych se pobil, takže mám docela štěstí. Já mám baťov nadpanej házecíma věcma, takže. Že jak někam poběžíme, musím běžet jako poslední, mi pobijete všichni záda. Jinak kde si máme ten otevřený, jo, co si tam naházej ty. Máme stejný sám, taky bych máme tady ten hammer, pojedeme s tím hammerem. Ne, to je tady ta velká naházej šitý. Tyhle, tak si chcípaj, ty vole. Ale, chci říkat, ale mě z toho zmizel arzenál, jako. Dobrý, je tam. To už mám. Jsem rady. Tyhle, nevím, jak jsem to do toho narval všechno a dá. Víš, že to bude Angela projekt, kde jsou? Nebo se zeptej Angela. Ano, protože mezi nimi byl Davis. Neutro? Problém. Nevidím, počkej. A zase bez helmy. Mám jí bavit. Pochybuji, že ti to Arkham povolí. Mám jí v baglu. Ne. Ale. Měl jsem nějak na dlouho vonce nastavit. Zuchvátko, levý pravý. Prvé, neslyšel jsem tě. Neutro. Ček. Ne, vypadá, že bez domové, tvůj týr představí přes kvůli. Pánové, ček. Já jsem si vzal tady to nastavené Mura Face. Žáš prdel. No, to je Mura. Smytíme, čašíčka, nejde u ček. Dej mi ček potom, jo. To je Mura za 10 let. 10, 12 ček. Červená Emo, odlost dekoru, slyším za jedna. 10, 13 ček. Mám tě 13. Filipe, i ty? Filipe, normálně hovno. Normálně forstni, průzku mu klobouky. Devis Rus potom mi to. Ty vole, hlavně, že tady běháš, jak nejde být. Los Pepes, ty vole. Že? Pěkno si počítat. Já za chvíli přeješ formy, jestli kámo je vysílačku. Los Pepes. A jinak, ten prostředí je náš, tak si to ty. Já už jsem tam dal, už. Tady je 11, ček. Jo, mám tam 5.
jsem spokojený. Jsem naprosto spokojený. Kámo, jak to, že v backu nejsou pomůcky k mapě, to tam nebylo. Jsou tam. Ne, tam očividně asi nemám, vole. Asi ne, no. No já je tam nemám, ne, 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 jenom 3-4-2. Denář chceš, Arkane? 4 normálně, co? Denář chceš na ten, briefing? Jo, tak jenom ať tam jsou všichni, to jako, kde? Dneska jsem hrál armu 3 ve výmu. To jsem neříkal, no. A teď na serveru není zaplay battle, ale to může s tím hrát i tady. Nevěř ček. Dobrý. Jako jo no, to by to taky napadlo. Ale to si dám, no. No, sorry. A neví, ne všichni, jenom velitele chat. Jo, to by, to by, to bude to chat. Vy to choď preč. Sorry, sorry, to schodní prostě. Co? Velozidle, střílíš kam koukáš? Mrkneš očima, střílíš. Na hlavě helmu, jako ty jsi dobrý. Ne, ale spíš, spíš takový to vtipný, jak prostě jenom sleduješ očima cíl. Ok, bum. Takže nemrtvé. Ale byl to Negr, takže dobrý. Musí to být vtipný jako no. A hrál jsem s tím War Thunder dneska. Vůbec jsem to má jakoby svoje VR-ko. A tam bylo vtipný, tam bylo vtipný, že jsem letěl v F-16, letadle. Myslím, že jsem ho musel pitnout. Ale má i koukáš, jako kdyby zkoukal z okýnka. Jo, jo. Preferujem klobouky vlastně, zásadně. Vlastně to nemáme označen, takže nic, to je práma zamrý. Práma zamrý. Vem si klobouk. Ok. Budeš drsnej, možná. It's ok, man, it's ok. It's not do. A na roce, jak se zase sedět, dva nebude. Jestli máš 40 turnátory, bude dobrý. Tisíc, nebude to dělat, nebude. Nápadně bych se tím ukradl to se mi ale jednou stalo. Schoval nám je do vozy. Tak fakt jsem kručil na půlku lesa. Víš, na hraní, víš? Tak tamhle. Ne, ale my jsme tam hlídali nějaký perimetr, jak jsme tam leželi naplaskovaný vedle sebe, asi tak jako 5 metrů od sebe, ne, no, nebo mohl chtít u mě, ne, úplně. Teď vidím, vole, jak se takhle z obou stran, jak se na mě podívali, ne, říkám, tak trošku hlad. Kolik váží? Když tak mám i to, pytel, pytel na písek. Cože? Já to? Mám pytel na písek. Jo, já mám falky SSV taky. Jo. Naš inventář. Že kdybychom našli nějaký luxusní kámen, tak si dá z něj spazovný crate. Yes, yes, yes. Nebo z něj za nějaký... Tak, to je dobrý. Ale abych ušetřil váhu, tak to netáhám u sebe. Mám u sebe teda 600 ran s tím, co je ve zbraní a vážím 37,8 kilo. No, fakt je dost, ale... 69 liber, ti to říká. Tu si dát ke mně něco. Nedám, já už nemám co kdyby dát, už máš jenom ve vozidlo. Já zbytek potřebuji mít u sebe. Jive, kolik máš FPS? Cože? 40. Kolik máš FPS? To... A sabralo mi to první. Dost na to, abych řídil, ale neřídím. No, já jakože kulomet by neměl řídit a velitel družstva by neměl řídit. Dennis neumí řídit. Trž no, já vím, protože já se ani nehlásím na to, abych chtěl řídit. Tady je naše auto, Filipa. Ok, tak chci řídit Vojta, nebo? Který, tohle. Velitel družstva by neměl řídit. Hele, mým řídit, ale se podobám komunistoj, takže... I'm going at 50, man. Pardon. Kam jsi to vrhnul, ty vole? To je jedno ráno. Vystřeš taky za... Myslím, že jemu nevolí. Ne, že se mi nelíbí, jak to je červený. Pojdu. Čajíček. What up, ho? Ahoj, Davise. Nedotýkej se ho, je to... Patek jsme seděli u oběda. Ani... Gorily. Máme mi 416 a jeden má Mark 18, druhý má M4. Teď to vypadá všechno stejně. Neřek bych. Oko nezlato nepoznám. Říkám, říkám, že není velení, vole. Já jsem až dost znaný.
Ale slyším. Prvé nebo? Mhm. Který je naše tady to bez gany, víc? Jo. A prejo. Kou prdel. Ano. Hej Filipe, my jsme dvojka nebo trojka na vysílání. Počurám. Na zdar smradí. Tak se nastává tady Ace. Adam Option. Já ho zastřelím. Ej. Ne moment, vlastně. Já ho tu raketu? Jo, nechci tu raketu. Jsme raketometný tam. Ale oni přijdou s náma ještě další, ještě s náma jede Nemo, takže bych ho nechal říct. To je velice skvělý. A ty máš kvůli. Jestli už jste měl tak jdou ček. Jo. Velice skvělý. Se rodil tam už měl, on spadl. Teď tam brev, nebo? Ty řídí. A Vince čuf. A kdo ti řekl, že bude řídit, to jsem v žádném případě. To asi se nedobře. Ty vole, pane, to pece vyvojta. Co? Nic. Co? Takový, vole, jak se jmenoval, Hornster, ty vole. Já nevidím. Mě vůbec nezajímá. Jako prostě, vole, ignore. Hej, proč nemáme sklavnu, já bych chtěl na ně ty. Tam jedno. Jo, joho, to máš od Vinca. Ty to máš od Vinca. Které? Teď se podívej. Už jsme si na něj. Lepší. Nádhera. Já řídím. Proč mi tam máš řidiča? To Nemo? Ano. Tak jsem... Hej, to mi chci říct, jsem jedinej z vás, kdo má papíry. A nemáš výbarevný čudy, jo? Jako RTOčko, nemáš výbarevný. Musíš dělat výbarevý instruktora. Díky. Já hra, ty vole. Já mám papíry na B a na A2, takže jako... Paši, kolik vám? No jo, se nevytahuji, jo. Ne, 18. Ale Kajík tady, konečně, takže... Dám si jeden cheeseburger, jednu půl litrovou kolu, hranolky k tomu. Zlatou kyselou omáčku. Cože? Vypadáme jako nějaký kurva dělník. Z McDonaldu je pod co? Oni. Jo. Tak Burger King. No tak ale vejšku máš, ne? No, můžete si objednávat. Dobrý den. Brně. Takže jeden cheeseburger. Já? No, jeden semestr, že jo? No tak. Když jsem slyšel, že Filip platí, tak to je dostává. Tomu zlatou kyselou omáčku. A tak. Pro neutra, no. To bude nějaký zeleninový salát. Já si dám, devítku velkou, šestku s extra dipem, do 2,45. Ale já jsem si nám prodal tady od nohu až do motoru, ty vole. Je zima. Extra dip, vyrobím, počkejte. A dál. 2,45, jedna se sírem. Filipe, ty platíš, tak to jdu s váma. Ještě chvilku a dip bude. Počkej, ne, nech mě být. A dál. Number 9 large. Number 6 with bratře. Extra dip. Ano. Do number 45. One with cheese and a large soda. And... Hej, tady mají všichni chřipku, tyve, oni mají kolem krku taký mrtky omotaný tady. A dál. Houští vele na hlavě. Kulichal. No jo. A dál. Jedem na whisky. Paděři. Jímo, bude nástup. Budeš nástup. Bude nástup. Já budu sedět v autě, nebudu si stoupat nikam. Pohodě, ty vole. Nástup. Tady nikdo nenajde. Jo, já se dál. Budu nástup. Družstvo. Nástup. Tak ty tady už je třetí den, třetí ospepes. Pojde vědička velkosti. My jsme se rozmažili. Moment, tak Arkán se vysvědl na to použili do piče. Je tam malé brz. No, bomba, ideál. To znělo tak, jako když jsem poslouchal. Tak my jdeme do piče, do aut, nasedáme. Cože? Tak nazdá, no. Tam nasedáme. Vinci, kdo teda řídí? Nevím. Vinci, kdo řídí, vy ne. No asi brev to máme. Breve, řiď. Řídí brev. Ne, že máš nastavit řiď, ne, že máš se dát tomu plán. Já jsem tam trošku pane, ty se dělou. Kdo tady leží, ty vole, kdo tady leží. Ano.
Na mapě, značím. Myslím, že si teď nějaký video rozběhne. Kurva vole, proč tady jede tolik lidí? Máš problém s tím? Aha. 500 metrů, takže nějaký budovy. Pane, máš dost osobního prostoru. Ahoj. Vezidla, buď necháme hír. Nebo hír, podle toho, jak jsou potý pěši, děkuji je projet. Jo. Nejtři. Jestli by to šlo, tak bych dojel co nejblíž. Nejtři, to není jako přímo na bodu Viktor. Jo, můžeme vyrazit jak ten, takže jak budeš ready, řekni, že ti povolím. Mě neslyší nebo co je to. Pořadí. Ahoj, tam budeme kamarádi. Jdeme my, potom pojedeš ty, dejme si, jo? Jo. Jdete první, jo. Jdeme poslední, nedostaneme do držky aspoň. Nikdy neříkej, nikdy. No, right. Říkám, že má kilometr? Kají? Jo, tady jo. Kají no. Nevadí, že ta ruka jde přes rameno. Nebo pardon, nevadí, pane kapitáne. Nevadí, on se vytočí. No. Nebo já jsem Merik, víš, jaké to má být. No, je to. Když je otevřenej. Foxy, vím, jak tady jsou. Filipe, tam bych preferoval, aby jel rovně. No, pádem tím nestane. OK. Pane, jsi tady? Pane, já v kole. Ale to nakreslený. No, to určitě. Pojďme, zmetky tu. Hi, I want pizza, jak jsi gonna play? No, všem týmům, tady je sítka, vyrážíme. Vyrážíme. Chybám vyrážet. Roger, dáš, že? Jaký je plán, Vinci? Jdeme druhý. Jo, jdeme za něma. Už okay. Poslední třetí. Plán máme zautočené Viktor. Na to. Odstup! Někde tam jsou. Kavalerie. Bedný. Vinci hlásí, že vyrážíme, nebo? Říkám, vezmu lopatku. Kde je to za náma? Trojka co? Ten vypítel! Jo. Proč mají otevřený kufr? 13, 12, zavřete si kufr. Protože vidí dozadu, když budou couvat. Kurva. Já s vámi ho zavřenej. Zasekl jsem i teď. Ale to mě bavilo, no, jsem mi právě slyšet teď. Tím křídlo jenom teď to. Tady je sítka, rychle chcadí. Kde to mají? Kurva. To je jako divný pohled, a ještě když to přibudíš, bude. Co? A nebo to hůbu. Něco se dám ustrejit, aby to píči klávesu P. Nebo to ještě klávesu P. Klávesa T je na mluvení na veltost. A mě se zasekává v poloze. To je to tam nahoru. Je to v píči, jo. Já vím. Teču. Výborně, brevra. Jistě, ale problém. Šítka jsem back. Vidím to. Wow. Tohle jako. Haha, dejme, kdo to asi bude. Jde bacha za vámi, je šílený Arkan, příjem. Já očkajíme, sejíme se za bokom. Zítka, rozumím, když tak podejte policajty, příjem. To je křídavská, chci na nás, když na nás narazil a převrátil nás, jsme zpátky, ale převrátil. Všem týmu tady 12, volíte 911. Všem týmu tady 12. Třiánko, všechno v pohodě? Jo, všechno v pohodě. Není zranění nebo tak? Není zranění. No. Nikdo nevypadl, nikdo kufrem. Tak chvilku jsme leželi na boku, ale samo se to převrátilo nazpět. Jo, tak je pamatý kup, to asi může vyjet. Je dobrý. Já nevím. Tak řekl sám. Thank you.
místo, že ty RHS neudělali ty grindy na půlmet. Cože? Jo. No jak máš, jo, střelce, hrozně odhalený. Jo. No by pěkný, kdyby tam je ten štít a kdyby tam je ještě to. Takovou tu střížku, myslím si. Jo, ta střížka se tam dá přidělat, podělat, co já vím. No jo, ale jakože to tady bylo. No, to by bylo fajn, jako. Jenom 60? Pičo. Nevím, má no. Někdo rychlostní pistoli na měři. Co se tam nebo? Ježíš, já tak jsem tu celou dobu říkám, teď už jo, jo. To jsi mi nerozuměl, ale... Ty jsi už 60, jestli máme na něco čas? Open field? Že máme za úkol, nižší bedny. Co se stalo? Já nám mám bod hledku, zastav. Volej, jak části, Pororujem tady na to 10, máme problém. Auto s desinkem, vysekali jsme se. Tady 13, měl jsem desink, nevím co se stalo absolutně. Nevím, do toho rozumí, zkusme to nějak vyřešit. Vytáhněte hasičák. Jste od toho. Jste v pohodě všichni? Teď píšte v hodě. To mě teď nezajímá, jste v pohodě. Jo. Já jsem v pohodě. Tak pojďte si dát. Jestli se k nám vejdou. Nevejdou. Nevejdou se tam. Ne. To je prosum, možná. Kolik nás je? Kolik míst víc? Žádný mrtvý, jenom vozidlo. Dvě místa chybějí. Jenom vozidlo, dvě místa nám chybějí. Naskočte dva sem, já vás zavezu. Je, jak si. Ok, tak běžte. Dobrý, ostatní jdem. Piči. Jo, tady desítka, všichni jsou v pohodě, vozidlo bylo zrušeno, Arkan 2 veme, pokračujeme. Jedenáctka vydrž, až tě utáhnem. Tak jo, můžeš jet. Kolik máme ještě volný? To bylo ani jedno. Jedenáctka, pojedeme po pěši, protože tak pachá. To se povedlo dneska. No, já to zkušu vyslat tak, že prostě nahodit do těho. Desing. Někdo lakne prostě na 15 vteřin, což jako jde úplně v pohodě, tak jako... Před náma se taky dostali do desing, teď další. Oh, bacha. Ty vole. Výborně. Ty vole, za náma prdeli. Jo. Space program. Nátko, zastav, vypadá to, že další auto je mimo. Nátka potvrzuje, zase desing. Počkej, svůj. A dostaví. No. Co je? Tuj, vole! Debil, no. Breve, kurva! Kade, co jsi to říkal? Hele, ale jako proč vám řídí jako lidi s potejtou internetem, jako? Vlaklo se jí vozilo před námi. Jo. Řídí brev? Ano. O něm nevím, to, že by měl zrovna potejtou internet. To samý, když se vyjebal ten hambík, jako i vozidlo před námi se v tu chvíli jeblo, akorát, že jako, nevím, jestli jste měli špatný rozestup i předtím. Já nevím, ale brev má v pohodě internet. Když si to dáte, tak nám hoďte ještě jedno vozidlo. Ale to bylo pohodě. Ono je to možná tím, že pořád plno o lidi a objekty, takže... To je nevádka, kolik auto ještě budem potřebovat, to je se dostal do tím. Maxovaný procák. Nemám ponětí, drž pozice. Já to povypínat server, který nemusí.
Dobrý, už 70%, můžeme pokračovat. Pojdeš nám nějaký nevěděl teda? Šik, napříště se to dělal to. O pozor, uši klávesa X se mi zasekává v poloze. Vojto? Jo? Vojto, budeme pokračovat. Cože? Vojto, rovnič! Doporučuju přes to. Na seda čup, kaj. Dobrý, tak jdem. Doporučuju přestat hodit na to, asi ať ti nesapnu tlačítka. Na mechaniku. Práčka možná vyrazit? Byla jsem zkušenost. Ne, já pokračuji. Mechanika vím, že bude lepší. No teď jde hlavně na to. Ale jako dva servy jsou v pohodě. Právě že jo, mechanika by byla lepší kvůli jenom tomu čištění. Arkáne, drž si radši větší rozestup. Těma, ty mu tam motají palici. Poslední slova. Ty mu tam motají palici, ty vole. Já už můžu řídit ruku. No, no, právě. Trošku se rozhebejte, kurva, jako. Ježíš, to říkej, ty vole, co tě. Arkáne, drž kolonou, ty vole. Drž šem, to je, ty vole. Co to děláš, Kričko, ty vole? Nevím, ty vole, já fakt nevím. A co se tady děje, vole, jako? Jede nám tohle jednačínka, já zavřínu a budu cítit trávu, ty vole, ty vole, já nevím. Budete lízat papírky, hovat. Naučte se kurva řídit, ty vole. Jak v batejský školce. Já nás kvůli jednačínkama přes, já bych kůželej, já tě aspoň vidím, kudy jedem. Ty vole, ne, tam asi někdo ještě neprošel na to školu, bych řekl. Kasky víš do posledního. Jedeánčka, aspoň se nám bude naše jednáka. Pojď! Daj, trhej, vraň mě! Dej podávat, jako mám sílu. Odhej, kluk. Tvoje to nemožávej. To on se tulí, ne já. Vyťkaj. Jo, no. Ty co tady děláš ty, ty vole? Já mě koupili ty mysovitánka, pardon. No vidíš. Haha, Formule 1, vole. Formule Arkán. Kobra Arkán. Kobra Arkán, jo. No, teď prostě. Praža. Já dokážeš počkat, ty vole. Ne, ty vole. To kurva je. No, možná ta tvoje kůlna na tří bys tam vešla, vole. Přijď prave. Ben. Já vystupuju, ahoj. No to mě teda poser tohle. Mám mě. Okej, půjdeme v našem standardním pořadí. Felix, vybírej trasu asi v prvním otazníku. První otazníku. No, nebo teoreticky se můžeš tady vyškrabat na kopec, jestli chceš. Chceš prolížit, nebyl otazník. No? Mě to spadne, 4 FPS. Nevadí, aspoň budeme rychle. Dobrý, dobrý Vinci, jděte napřed, já počkám Filipe, tady. Filipe, počkej mě. Tak máme jít první. Přesunul takhle, tady jsem. Tady od sačku. Ne, ne, ne. Půjdem takhle jo. Po úpatí. Dej těm otazníkům jak malo. Kdy, takhle. Vidíš to tam? Jo. Já bych chtěl mít to otazníku. A tam uvidíme na... Ale já jsem tam rozhledal za tím otazníky. Na minimálně dva otazníky a pak se přesuneme dál. Já mám pocit, že s tou mapou si hrál nějaký hatankář. Tady, pak se přesuneme zhruba tudy. Mapu, vydrž. Budu to kreslit zase červenou linku. Ok. Vy by chcete jít tam tudy, jo? Ne, tam tudy ne, to ne. Myslíme, pojďme se. Vypadáme takhle. Blíž k tomu mikráku. Tam uvidíš, co jste oddělit. Blíž k mikráku, kaj. No tak jo, je problém, můžeme cestou se oddělit, ok. No pak se můžeme spojit. Díky, já jsem si nevšiml, že by mikrák se podlazil. Tady odsud bude vizuálně vidět
Piráži, co mi žijou pro juice, víš? Jo. Ale že koukám na to, že nás tady čumí 10 na jednu stranu, víš? A když zabij dobráku a čumí na stejnou stranu, co my? Všem týmům, budeme vyrážet. Budeme vyrážet. S vozidle nebo bez? Asi bez. Pojď to běžte, běžte. Ale běžte už, teď oni už tady. No, to bude dělat, pro sestup jak máte, tak jdeme. Automaticky vyražte. Tady, mají. Že se mi zase nezasekne téčku. Kajos. Tíháte mě? Ne. Já zpomínám. Dělám, chvíli. Jsem si zapínal letky na kompu a nešlo mi tam zase, podíval se na mentora, zase kvůli vozit, jo. Kámen. Amen. Kde? Amen. Kde vy si, kámen? Týmu, tady desítka na minutu zastavit. Nežde. Ačka, rozumím. Okej, stop it. Teď zase sektory. Jinak kde si furt kámen? Kaj, kámen. Zde. A kámen. Kámen. Kámen zase nepřítomen. To všem týmům, pokračujeme. Pokračujeme. Kámen, kamenoverák. Pokračujeme v rolování. Asi zase někdy zaspali s kamenem. Dvanáctko, je desítka, stočit na west. Roger. Jo, a už teď vím, že příští pátek taky nebudu, jo? Mhm. Se omlouvám, ale buďte se zdravím v práci. Takže tam mají přijet indická delegace. Dáčka, odpojte se. Tak to udělali. A nebo se zdržím, protože chtějí ještě někam pak další. Ale to mi to může pak... Už měli zase bych měl být domů, doma, ale sobotu neděli. Ok, pojď. Nahradím. To někdo bude kázat tačku jedničku. Plot! Najděte zase díry. O 12 na nějakém hodném místě zastav, čekáme na 11, na 11 to čekne, příjem. Rozumím. Okej, tady zastavíme ještě. A 13 kopí zastavit. Okej, pojďte trochu, Vojto.
za kameny, schovejte se. Před konce trochu. Že? Před konce. Našel jsem díru. Ty jsi mrde. 10-12 mám vizuál na kontakty směr 295. Vidím kamás. Kamás, tři vojáky. Vojto. Cože? Je budov? Jo. Jančka, vidíme tam Ural, tři vojáci a Tomas. Vau, pau, vau. Levá. Zdenásko, to je po tobě? Jančka, nevíme. To je na vestu. Jančka, potvrzujeme, to po nás patrola, ale tam ty vojáci tam stojí, nic se dělo. Uh-huh. 300 metrů, korekce. Vezmeš koně, příjem? Můžeme. Tak máte povolení střílet. Tady to není fér. Víte? Co? Opatrně, opatrně vpřed, jo. Nejlépe v té velké skále. Vidíme, nás je to 308. Tamhle? Ano. OK, tak my půjdeme přikrčeně. Dražte. OK, přikrčeně pomalu vpřed. Třináctko, tady desítka, pokračujeme. Hele, Vojto, viděl jsi to ze sučko tam. Kde? Azimut 304, pod kopcem na Kamazu JZSU. Jop. 10-12 na Azimutu 301, na Kamazu je tam ZSUčko, bacha na to. Desítka, vidím to. Jedenáctko, ty kontakty, může se o to postarat? Příjem? Kaj, pohyb za námi. Určitě. Mají tam někdo ZSUčko, neutro, prioritizuj. Kaj, pohyb. Jo, vole, já jsem vás hledal na motě, jenom jsem mapný. Tady desítka, pod tady. Deset, dvanáct, budeme přebíhat silnici, příjem. Ten dvanáctka. Prejánčka přišla o neutra. Vidím, to je tečko docela v piči. I pičo, to se snad děláš. Můžeme někdo sebrat zbraň a eliminovat ten kamaz? Nebo 10, 12, pane bože, už se hejbe. 10, 12, máme kontakty na 3, 5, 6, příjem. Tačku zůstaje v nějakém krytu, ten Zeus je v pohybu. Ok, zastavíme tady, pojď ke mně do vysy. Tátko, tady desítka, můžeš nám dotáhnout. Vozidlo je sice aktivní, ale zatím asi o nás neví. To vím. Tátko, máš povolení střílet na to ZSU. Tátko taky. Ty všem týmu, engage. Roger. Tátko, jmenoval jsem střelce řidiče u toho ZSUčka. 10-12, posouváme se dál, příjem. Pojď se mnou. Desítka, rozumím 11, rozumím 12. Čátko, taky pokračuj. 10-12, ohledáme to ze součku, příjem. Negativně je to hrozně otevřený, vydrž, až tam budeme všichni. Rozumím. Jáčka opakuju, ten Ural ze ZSUčkem už je neutralizovaný. Cítka slyší. To píči. Textura. To tady desítka, všechny vizuálně budovy na Nortu. Jestli tam nejsou nějaký bedny, příjem. Kurva. Do píči, co to je? Prvný textur. Rozumím. Je to jenom to zkoukněte daleko hledem. Přátku, tady desítka, pokračuj kolem mě a kdy za těma zítkama směr ty budovy na Northwestu. Příjem. Potvrď. To jsem už. 10-12, budovy na Nortu čistý, nevidím žádný boxy, příjem.
12, obejdi tu skálu zprava, pokračuj dál. Rozumím. Za mnou. 12, použij třeba bounding nebo něco, když jdeme na nepřítele, kurňa. Pacha, naši. Někdo koukejte dozad. Ten prej je ráněn. Ráskové desítka, máš vizuál na nějaké kontakty, příjem? Negativní. Wow, wow, wow. Klinku, já se jenom zavážu tu. Nohu. Je někde před náma, West. Přímo před náma je ZT Sůžka, jo? Když o něm. Jo, jo, vím. To už je neutralizovaný. Pojď, Davis. Dobrý. Davisy. Dotáhni, dotáhni. Panácko, tady desítka, krejdám nortovou stranu, někde sám za kempy. Rozumím. Jdeme krejt nort. Pokračuji tím budovám. Musíme jít co nejvyš a pokrejt. Panácka, zabil jsem tři kontakty přímo v těch kompaunech na Northwestu. Dájte se pozor. Desítka slyší. Okej, okay, tady odsuď to pokryjem nějak. Píči, to téčko mě vyjebává. Dvanáctku, tady desítka, můžeš nám to čeknout ze zhora, příjem. 10-12, jsme na kopečku. Kremelot. Kremelot, jestli nám můžeš čeknout ten southwest. Rozumím. Máš southwest? Jo, jo. Je tam něco? Ne. Myslím, že je střelba všech barázků. Pátka, podezření, že někde v oblasti sniper, snažíme se ho najít, ale občas tady po nás něco... 10-12 na Southwestu, čisto, příjem. Pátko, stav. Tady 13, měli jsme tady dva kontakty, jeden měl nějaký desync a nešel, nemohl umřít, takže jsem to schytal, ale už jsem v pohodě. Kontakty jsou eliminovaný, ještě ta jedna budova, v které jsme nebyli. Třináctko, tady desítka, nějaký známky beden, příjem? Negativní, s tím smysl. Pásko, tady desítka, dotáhni naši pozici, bedny tady nejsou, budeme pokračovat dál, zaujmi pozice na koutě 224, příjem. Pásko, rozumím. 12, tady desítka, přesun na West, kóta 182, příjem. Rozumím. Pohyb, přesun. Žádný kešky jsme nenašli. Panácko, tady desítka. Kurňa, West. No. Zkaz to.
Říkal 182, ne? Kota 182? Jo, ty tam máš taky nějakou kotu 182? No, tady u mě. Aha, sorry, tak jo. Marker 12 prostě, pardon. OK. OK, jak přesunu. Do prdele. Přesun do prdele, rozumím, provedu. Já myslím tu kotu 182, co je od nás na no, to ona ještě jedna. Jole. Ej, trošku double timeu si dáme. Dobře. Kulomet k tomu většímu kameni. No, cap, chápu. Cap, cap, cap. Většímu kameni, i všude kameni. Tu máš, tu máš menší, jasný, jasný. Na Southwest Azimut 227. Už jsem vyjebal, jak jsem zasekával to X a T. Kurva. Lásko, tady je desítka, můžeš tam vizuálně čeknout, otazník jedna, příjem. Zkusím tady 12. Co tady? Vidíš tam to vozidlo? 10, 12 na bodu 1 vidím ozbrojence, jeden až dva jsou venku, jeden v budově, jeden v kůlně a je tam vozidlo maskovaný se světlým kamem, příjem. Přitom příště to nějak zkráť, prosím tě, nepotřebuji. Prostě jsou tam kontakty. A jde to po nás. Rozumím, 13, přesun za 12. Jasko, rozumím. Je to kulomet nejspíš. Máme povolní kabelbu? Stáhni se, vole. Pár to sem. Jdeme si ven to někam jít na noc. 10, 12, kontakt na kopci West od naší pozice, příjem. Tamhle jsou. Na kopci. Jo, můžeme střílet? Jo, Paul. Teda čekám takový podezření, že Luberu a Neutro přes ty vrtulní dělat společnost krv. Víc. A ti řeknu. To mě nevadí, jsme docela bude. Ale zíčka. 700 metrů. Trochu více rozprostřete, já se rozprostřu, dál půjdu vás. Jsem na nohle pod vás, jo? Všem týmu tady 12 dálnost přibližně 700 metrů. Ještě kaj, ještě veš. Jo. Asi jsem
Trefa do nohy. Dobrý, dead. Přebím. Ok. 10 vás ještě jsou tam dva kontakty, teď už jeden, příjem. Se 12 můžeme zaotočit na compound, příjem. 12, negativní, šoukni se někam blíž, asi nějaký 300 metrů od kontaktu, ale neutoč, příjem. Ten zatím neutoče po nás. Tady ideácka, máme čeknout ty body jako... Dobrý, sísvar. 2, 3, 4. 11, tady desítka, spíš zatím jenom vizuálně, Kraken už tady přistává, ale když budeš úplný plný tým, tak tam můžeš vyrazit, příjem. Já si to rozumím. Ještě jeden živej, ale víš, to vidím, že půjdeš nějak po tom horizontu zaznačil. Je jeden na zimu, když jsi myslel být nejživej, víš, že tam se trhu. To je brain mars, právě brain bez práce. Na 281, jo. Tak jo, tam trošku vidím, ne, nevidím. Arma mě ochtává. Víš, čiho? Ne, oni to tam ještě se půjde, jak do tam se tak půjde nás. Pořád běží dolů. 11, když tak máš povolení pálit na, na otazník, je tam příjem. 11, už to provádíme. Jako tady 13, provádí. 13, byl jsi dole nebo co? Ano, byl jsem dole. Dobej za ty baráky. Nevím, šoupejte se směrem Southwest k těm budovám. Použijte tam bounding. Šutru ke šutru. South West? Ano, otazník jedna. Rozumím. Já bych přišel taky, vole. Nejbý se mi tady stát jako. Tu kryt záda zatím. No, desítko tady 13 nemůže běhat. Break. Ten 13, drž pozice, že jdeme tam se zdravotníkem. No, co jsi chtěl? Já už vidím 5 minus nahoře a ten jeden doběh. Máš održat tím pozice. Stojí před tou kůlou, vidíš ho? Jo, vidím, baráku, ale nepálí po nás. Ještě jeden je tam v baráku, vidím. Jo, a teďka tím nad ním koukám na kraji toho baráku, tam stojí jeden typ s pekám tam. Jo? Aha. Ty máš tam... Když... Jo, týpek, vidíš ho tam, na kraji kopečku? Jo. Tam dva nejmín. A tohle tam má pekámko, to mě začal ohrožit. To je desítka, všechno dobrý? Tam je. 12, tady 10, všechno dobrý, příjem. Jo, snažíme se sundat ještě jedno týpka s PKMkem. To je 12, když tak Mark Spencer. Snažíš se sundat toho nahoře, kdy teda? Ne, tamhle jsou, v tom... Tam? OK. Víš, kam ukazuju? Jo, vidím tam jednoho týpka ležícího. No. Přijít na nás. Asi 640 metrů. 11 na Farc nám začíná spostřelovat. To je 11. 12, máš povolení přibližovat. Pojď, dej mu. Dead, ty vole, moje střela. OK, máme povolení se přibližovat. 10-12, rozumím. Přibližujeme se. OK, přikrčením vpřed. Široký, když tak, jo, clean. OK.
Před náma navést tu kontakty, jo? Přiblížíme se jim a smahneme je. 10-12, blížíme se k bodu tady taky. Jsou tam nepřátelé, pokusíme se smahnout příjem. Tady 10, to má právě znamenat to tady taky, že jsem je tam viděl. Postarejte se o ně. Rozumím, jdeme na ně. OK, lineu a jdeme zničit ty, co jsou před náma na vest. Zastavíme se tady v kotlince a jdem po nich. OK, můžem. Bacha, ještě tam jeden leží. Jeden tam leží. Výborně. Bacha na crossfire, jo. Jdeme, postupujeme, pojďte. 13, 12, bacha na nás. Přibližujeme se blíž, příjem. Já skrozumím. Krátka, střel jsem, mám tam 3 granáty na ten kompam dole, tak snad to něco jsem dal. Rozumím. Děkujeme za podporu. Tady desítka, Southwest, je tam ve svahu nákladák. Všechny to sami jsou nějaký kontakty, příjem. Třináct, dvanáct, můžete nás krejt, zkontrolujeme barák, příjem. Já rozumím, pokrojeme vás. Třináctko, tady desítka, potom pokračuji k dalším budovám na pod otazník 2. Příjem. Třináctka, je tam nějaká, jak se jiným jeden týpej, tak ho jsem dal. Dead? Třináctko. Budem čistit ten barák, jo? Přede mnou. Jdu zleva. Díky. Počkej. Otvírám. Pojď. Upu. Čisto. Čisto. Tady toho týpka, já se stal... Tady toho týpka, já přes okno jsem ho sundal. Ale zblízka jsem mu nakouřil jednu do hlavy. Víte si, jak to vyzerá? A ještě jedna kontrolní. OK, postupujeme dál. 10, 12, bod tady taky vyčištěn. Jem. Postupujeme dále. 12, 13, pokračuj taky. Já zkrozumím. Jdu Zoši. 11, tady desítka, máš vizual na druhý otazník, příjem? Ty vole, teď měl větší vadě, jak to ukradl. Kámo, kde jsi, to jsi měl vidět ten kill přes to okno. Bylo vtipný. Já jsem se hodně bál, jako byl po zastřelí. Kámo, já ho vidět. Máš vizual na druhý otazník, příjem? Kámo, já ho viděl, má. Okay. To mám dělat, teďka jsem zvednul tu zbraň pomalíčku, ne? Jako bych to udělal v reálu a potom bum bum. Jo, okna jsou pěkný syn, co? Ne, otázník je pod horizontem. Bacha, jo. Rozumím, tak pokračujte dál po červený čáře. Je to značení na mapě, příjem.
Fuck! To piči. Dobrý, díky. Máš záč, to máš kumy. Piči. Tady šesto. Já jsem v kundě. Já jsem jí dostal. Já jsem má cvak cvak a pak jí to píči. Nevím. Nebo já zase nebudu moc chodit. Čistý. Jdeme na bolu. Já teďka rozumím a pokračujem po červení čáře. Na vážných bolestech říkáš, jo? V 10.12 možná budu potřebovat medika, nevím to ještě, když tak dám vědět. OK, tak budu. 10.12 potřebuji medika, už je to jistý. Wow, dobrý stup. Docela dobrý stup měli. Mezi tím je pokryte, jo? Vysuňte se dopředu před barák a pokrejte, jo. Jo jo, když říkám furt jo, kurva. Jo? Jo. Jo, a já jsem měl přepnutý na tý mířidla, který má na mě nás 300, tak už vím, kde byla chyba. A kurva. Já si myslím, že budu muset táhat ještě DMRko, protože tady na tom se nedá stavat absolutně nic. Hele, ber když tak to, i kuk na to, a Davis mi spadne. Davis nám spadne asi. Že? Tka, mám informace, že by odkud tam mohla se blížit jedna baterka, tak pozor, příjem. No kurva. Odkud že? Je, Davis spadnul. Od Kojota. Rozumím. Spadá Davis. Já si vezmu to ATčko. 10-12 spadnu mi Davis, příjem. 10-12, vidím to. Kolik máš bez schopných lidí? Dva, příjem? Hodně, dva celkově, já a můj kulomet, příjem. Dvanáctko, jsi schopný fungovat stále jako samostatná jednotka, příjem? Já si myslím, že jo. Myslím? Určitě jsem si jist. Máme raketu, máme kulomet. Nevím, jako s čím bychom se neporadili. Přes do té doby budeme držet pozice, příjem. Rozumím, a mohli byste mi poslat toho medika, jenom jako medkit potřebu narvat do sebe. Hned to bude, jenom to tady doléčí, dítejme se. Radě dali. Na tom bodě dvojice máme nějaký... Spadli na... není jich tam moc, jsou tam dva, můžeme to zčeknout, jako vyčistit. Krej mě, já si zavádím krev. 11, to je desítka, jaký je bod, příjem? To dvojka. Na trojce to samý, jsou tam nějaký kontakty, ale jsou minimální počet. Negativně, že bych dočistil tady tu vestavou stranu, pak tam přesuneme všichni, příjem. Já si rozumím. Já si vezmu nějaký bandáže od něho. Wow, palba. Odkud? Sout. Palba sout. Je to po nás. Palba sout, palba sout. Je to sniper. Nevidím. Já ho slyším. Já taky ho nevidím. Někde v skalách. Máme tady někde ostřelovače, sout od naší pozice, můžete se po něm podívat, příjem? Slyšíme ho, ale nevidíme ho. Víme přibližnou jeho pozici, někde v těch skalách na soutu. Palí to po nás, přímo vedle mě to dopadá. Tady jedenáčka, můžu poprosit o to, aby se zachovali nějaký rádiový klid, protože neslyším absolutně nic z vaší komunikace. Jde přes sebe. Sundej střelec, někde south, ostřelovač.
vozíčku, abyste ho zčekli a případně eliminovali. Příjem. Jedenáctko, tady desítka, ruším poslední, už je dole, všem týmům, je zneschodněnej. Příjem. Byl na sautu, jsi v pohodě? Jo. Viděl jsi ho? Jo, ale nejsem si úplně jistý. Tam za tím kamenem, jakože na 168 nahoře. Tam jsem ho možná zahlít, jakože se zvednu a vystřelil, ale... A on to šel furt po někom tady. Ačka, zase jsem se předal Fiberku, Lidko, a už pro jistotu definitivně. Jinak, ten... Vojto, nebo kdo potřebuje toho zdravotníka? Já do budovy, já potřebuji. Do budovy, já chtěl vám ošetřit. Okay. Pécho, do budovy. Devis je dole? Devis spadnu. Já si vezmu zásobník. Nevezmeš, nemá žádný. Aha. Já ti dám zásobník, já si můj pokradit. Ne, jako... Medic. Okej, tak já ti tam dám dva k němu doma. Ne, vzpíru, já mám ještě dost. Jo, tady byl. Breve, kde máte medika? Krátko, to je desítka. Byl jsem trošku ve zmatku. Na otazníku 2 nebo 3 byli tam vidět nějaký bedny nebo ne? Příjem. Jedenáctka, nemohli jsme dálky identifikovat. Jedenáctko, nevadí, nejdřív tady dočistíme, pak jsem teda přesunem. Medik. To je 13, už musím běhat. Ahoj, Vojto. Zoukou. Cože? Medika potřebuji. Tam krátíš, Vojto. Tady medik. 13, tady desítka, tím drž pozice, dokud 11 jsem dostal na svůj bol, svůj kontrole 5 a 6 kufí. Děti, chcete postavit komunismus. 13, rozumím. Nebudeš mi dávat žádný propagační letáčky. Tež. Medkit potřebuji, no. Jo, do mě do dala krev. Po ano, konečně chytrý člověk, co si umí dát krev a potom breče, že potřebuje medika. Už jsi někdy hrál, ne? Ne, ale učej mě to. Taky. Já ho toho mě učím. Medika, ani se nemůžu. Ne, víš co, oni tě řeknou zaškrtit a pak řvát. Ty čo? Až když to bolí. Nebolí. Na tisíce. Díky. Já letím. A kup si něco na sebe. Mám lepší hadry jak ty. Bol. 10-12 jsme bojeschopní znova, příjem. Jsem 12. Já si asi fakt tu mechaniku koupím. Co si koupíš? Mechanickou klávesnici, to mě dojebává. Mechanickou klávesnici? Jo. Popiš, jak jsou mechanický v podstatě? Cože? Všechny fungují na mechanickém způsobu skoro, krom laserovej. Já... Jaká mám laserovou? No? Jakože ale... to sítí na stůl, nebo? No, mechanický píčo, pozor. Když jsi našli baterku? Jo, baterka. Našli baterku? Se... Baterka našla je. Já spíš baterka našla je. Druhá možnost, no. Tohle, to je víc pravděpodobnější. Můžem to jít zkouknout, máme ATčko. Ne, proč? Jsou kurevský daleko, kurevský daleko. Ale to je tamhle, ne, v tom. Co? Ne, to je žal tady za kopcem. To je za tím kopcem. Aha. Dránacko, tady desítka, máš výhled? Příjem? Dránacko, to je negativní. 12, tady desítka, přesun vest, jak tam jsou ty šutry, já nevím jak to víc popsat, jsou tam to vám křeví, přesuneme se jenom trochu blíž. Jansko, rozumí. Vojto, hír. Tam to si myslím. Jánska, pěkně nebyl mňuhal, nevidím tam. Ani prd, musíme jít blíž. Tamhle to? Ano, běžte. Tam, počkaj. Pozorujeme 11. Pojď, jdeme. Jak asi si fakt koupím tu mechanickou. A přeš vůbec koupal tu laserovou. Kolik stojí laserová? No, co máš teda za klávesnici? A4tech
A4Tech B 120. Jo, asi. A4Tech G800, ale jako že jsi říkal, že nemáš mechanickou válečnici, tak jako nemám. Tam co máš, tak? A4Tech B120, to není mechanická. A co to je další? Nevím, absolutně. A vím, že byla dobře hodnocená. Takže buď to funguje na tom, že prostě stačíš pásu a ta spojí, destičku, dvě destičky, anebo prostě máš tady zrůj. Já zkáte mi to podařit 6 a 5, se vidíme, vidět tady jeden vlas a já ten mám prostě klávesa, ta se jde dolů na takovou gumovou desku. Gumovanou desku a potom jakoby... Dlenátko, dotáhni se opět na vrchol, na pod Viktora, zautočíme teda na pod 2 a 3. No. Kam jenom to vyčistím. 12, 13, přesun nord na ten kopec, zautočíme taky pod 2 a 3, příjem. Jako mě se klávesa T a X zasekává normálně ve stlačený poloze. Protože to máš zanešený, že jo, tak když ji rozebereš a vyčistíš to. Třeba to jsem, čistil jsem to včera. No, tak to musíš ale odmastit něčím, že jo, ale gumový sráče. Nelíbě nechat namočený chvilku spí, že jo, v jarový vodě, pořádně je proprát. Proto já mám třeba od A4Techu mám další krásná celá propáchnout sprchou. To máš dobré. To máš dobré. Já vím, máš ale 400. Kolik je tě stála ta tvoje klávesnice? 400. Má to gumový VSD, gumový žipy. 13 programovatelných kláves. A já nemám, já mám chučí. A hlavně já potřebuji mechanickou kvůli psaní. Někdy odumírají prsty. Brňácká, na těchto bodech vidíme mnoho kontaktů v budovách, někdy stojí vedle budov a je tady jeden nákladák prázdný. Brňácko, ty desítka upřesnění, body 2 a 3? Tohle to je konkrétně bod 3, bod 2, tam byl jenom jeden týpek a už tam není a vypadá to, že ty ruiny jsou prázdní a není tam ani žádná bedna. Ahoj. Rozumím, stejně to radši ještě čekneme. Ale ty ruiny, už je vidím. Já bych řekl, že tam jeden střelec, není? Tady je nácka, jsem mrtvý. Jácko, tady desítka, určitě je v té budově. Čují mu tam hlava, já ho vidím. Pánsko, třináctko, držte pozice. Rozumím. Bráčka, my jsme tu ruiny dole nebo nahoře? Pod 2. 10-12 mám vyzval na patrol daleko od nás a zimu 2-0-6 na kopci. Co na dostřel? Ty vole, ty jsou mimo úplně. Tak nic, tak jenom to jim. Jsou tamhle vzadu. A kurva. Co máš pojít to? Týpci tamhle vzadu. 2-0-7. Mimo na horizontu nebo? Tak to daleko nevidím. Za kopcem. Teďka zaběhli úplně. Tamhle ten kopec, tak za ním. Dobře. Bude to tak. Tam je týpek. Docela šije, jako. Jo, všem týmu tady, no teda, všem dvou týmu máš na jedácku, tady desítka. Utočíme do nortý směrty budovy. Rozumím.
dáme normálně bounding po družstech. Jedenáctka, můžu začít třeba po těch kontaktech, co jsou dole? Už tam? Pojď do mnou, jedenáctka. Jdeme. Deset, dvanáct, můžeme začít boundingem, příjem. Dvanáctka. Opakuj. Potvrzuji dvanáctku, můžeš. OK, začínám. Jdeme. Tam. Bounding po družstvech jedeme, jo. OK, další družstvo může. Tak asi bounding. Třeba běž. To vyraží. Jo jo, ale tak trošku větší družstvo. Jsem úplně ztratil. V tom baráku před náma, jo. Jáska na místě, můžete pokračovat. Rozumím. Jdeme. Cover by cover bych to bylo. To je desítka, jde na to tam přerva, někde north, ale nevidíme střelce, příjem. Dobrý, můžete. Jasko, pokračuj. Jasko se přesouvá. Ty pičo. Třináctka, nemůžu běhat, ale postupujem. Fuck this shit. Oh fuck. I'm hit. Okay. Oh, piči. Dostal jsem to do ramene. Děkuji. Dostal jsem to do ramene. V pohodě? Jo, jinak v pohodě nemůžu mířit. Kde ty vole? Fuck, já to nemůžu, dál běžet. Jsme tu na kokot. Vidíš, že tam nahoře kají? Tamhle, nahoře. Tamhle jsou nahoře, jo? No. Levá paže, jsem to dostal. Okej, pojď, půjdem trošku dolů. 13, stav. 12 je jinak v pohodě. Čeko, to je 13, já nemůžu vyjet jednoho člena, mám tohle. To je 13, drž pozice, jdeme tam s zdravotníkem. Vpravo. Kde? Já bych se takhle pustil, jo? Co? Já si přebiju. Jo, tak pojď, tady zastavíme. Já už nemůžu. Říkám, přebiju si, jak dám. Je okej. Okay. Dám si ty. Asi morfin. Ono vzadu jsou tím kopcem buzeranči. Přátko, ať to dotáhne dolů do toho údolí, tam ho neošetříme, kde je. Desítko, to je třináctko. Jste všichni na nohách, jenom já nemůžu běhat. Jdem, pojď. Máš přebyto? Pojď do lesa, pojď, rychle. Roger, fuck. Zmrde jeden. Pojď, tady jsme krytí. Já jsem v píči. Já jsem se chtěl vázat. Já mám pokrytou levou. Tady náčka, obrněn transportéry, dvě BTR 60 z Nortu přijíždějí po prašní cestě. Náčku, bacháně.
Rozumím, máme ATčko ještě. Bacha, baterka, jo? Ne, neslupej si přede mě, já mám ATčko, musím to vyřešit. Pojď sem. Jo, tady vidím. Tady díru se podívej. Jo, vidím ho. Nemám náměr, ale. Typu tak, stovku. Už je moc. Je nahoře. Moc snad. Před náma je někde. Tady jim. Ty co? Já ho zafraguju. Hodím granát. Pojď tam, máte nějakou zbraň proti tomu? Máme, ale už je mimo náš výhled. Pojď to, zkus se přesunout do nějaký pozice, odkud ti bude smahnout, nebo na noh. Rozumím. Máme sice na svý levý straně, ale hooker. Ale tady máme zase dobrý cover, nechci se mi moc vylezat. Zeráčka, všichni nevím, padne flash mít, tak budu mít raketa, ale už se stalo. Druhý BVPčko. Ty jsi prdel, ne? To píči. To je všichni padli kvůli armii, nebo jako, že jsou mrtví. Dobrý, nevidím. Ne. Kundo, zůstaň. 12. Baterka nám zajela za kopec. Jo, já jsem v pohodě. Počkej, vole. Ještě naše asi jediná šance, já nevím, jestli to Filip trefí, má to přes 300 metrů. Jo, to je všechno. Učo? Ty vole. Vyště tam naše kšatra. Venci, zůstáváme na místě. To piči. Tady čurák. Pravo. Já jsem už jako lidina, jestli ještě přijde, ale teda na nás. Vinci, máme vedle sebe vpravo nějakýho týka. Je tady někde za kopcem. Jo, mám ho. Počkej, nevykupuj. Nech ho bejt. Je mrtvej, teče z něho. Vinci, máme kešku. Co my máme hromadu zraněnej. Vojto? Ne. To jsem posral, kurák, fakt. Aji? Bacha, je tu někdo a mám dole toho Vojtu, jo? Všichni jste v prdeli, jo? Vinci, tady dole jsme totálně přítí. Hele, granát.
Bacha, granát. Dostav. Kdybych ti mohl odpovědět, tak ti odpověd. Dole. Těch tu snad nebylo. Jo. Dobrý, pušněte to trochu dopředu, jo? Vinci? Nemáme toho Vojtu, no? Mám Vojtu dole, jo? Nestihl jsem vysílačku, teď jsem ho povedl pro sebe. Dobrý, hoď ho tady někam a držte sektor. Trošku se roztáhneme, jo? Ať se máme ještě kam stáhnout, no nepadej granáty. Čup, jak tu nahoru, tohle je docela dobrá mise. Potřebuji pomoc, je úplně na tom, on do ní si pál furt dokola. Nevadí, nech ho tady, kraj sektor, jsi náš jedinej kulomet, prosím tě. Jo, dí. Jo. Spravme nohy a do toho dočistit. Já nemůžu spravovat nohy, já nejsem zdravotník. Já můžu. Jdem, spravme. Už jsme odpálili tu kečku, tak klidně. Prosím? Už jsme odpálili tu kečku, Vince. Neodpálili, já mám ji tady někde do. Taky musíme odpálit a zavolat. Tady toho kamene z druhé strany. Rozumím. Máme něco, čím můžeme odpálit? Ano, máme breva. Tak, tak já ho tam doprovodím potom. Měl bys mít metky, danej. Filipe. Ale že odpálíme to a můžeme si zavolat extrakt nebo něco. Já vím, ale nejdřív chci zvednout aspoň někoho. Ne. A zavažte někdo toho Vojtu než vykrvácí, aspoň škrtidlo mu dejte. Má to. Ahoj, já jsem Rojden. No. Já se do toho pustím. Je, já budu chodit, úžasný. Počkej, ale, ahoj, já jsem doktor LFS. Vojta už nemá cenu, ten už ztratil úplně všechno. No. Bravé, jsi? Budu muset počkat, je na tom hrozně moc komplikovaně. To co v tom ješ? To jsou sračky. Hala, to je pěkný. Nevím, zkus to zjistit přes rádio. Chceš pomoct Vojtou? Hele, já nevím, já se zatím se asi vykašli. Je úplně ale... na sračku, já ho budu léčit postupně, ale zatím se vykašli. Co to bylo? Krejte se, to bylo? Máme lidi, co já jsem vystřelil, sorry. Já to jsem stalo ty vole. Nějakou šílenost vole před ksichtem a nebudu. Paterka mu tančovala na držce. Dobrý. Tady ta věc ne. Jako já bych vystřelil dřív na tu baterku, jo. Ale vole volně padnul ten, co jim měl, tak já jsem se čekal, až umře, že? Jako ne. Lidi. To jsou všechno. Proč? Jsi to můžeš vydat cimbu, když je na zemi. Filipe, můžeš chodit. Ale on mě padnul internetově. No. Chodíš? Ano. Bezvadný, tak běž taky dolů, zajistíme ty budovy ještě, jo? Dobře. Kaj, zůstaň mi tady, jo? Pečo, ty já tím teda léč. Jo, Breven, Nemo. Breven, tady dom... Až tady nominujete. Pin si ten baťoch. Budově, tam ještě nějaký kešky. Projdene, běž s nima. Projdene. Pin si baťoch. Na North East, jo? Už je tam Filip, Nemo, Brev. Skoukněte ty budovy pro jistotu. Ty number, hlavně asi Southwest, kdyby se něco posralo a přišlo to na nás tady z toho směru. Když něco bude na druhé straně, jak to začne střílet po nich, takže to aspoň zjistíme. Tady jsme docela odkrytý. A to tady. Objevalo se hodně budova. Rozumím, použijte granáty a tam nepadne další lidi. Zvaný, máš tep? Už jde jenom na teče krev. Akorát má ztrátu 3, takže ti napíchnu ještě jednu a nechám ho prostě téc, jo? Mady. Koukus ještě poležíš. Jsem bez bandáží. Jo, dá duch na ně. Nabagruju. A ho zatáhnu trochu víc za ten šutr. Takhle. Tak, je za tebou. Jo. Jo, já než najdu, najedu. Já jdu na nohy. Filip, tak to vypadá. Dobrý? Já v pohodě, vyříděl jsem nás. Pavli se tady v těch barácích najednou ve strašném počtu. Třeba 5 baráků byly, ano.
Kamerou jde na dole. Tam nejsou nějaký výbušniny, je teda další bedny, který potřebují výbušniny a pak se stáhněte zpátky. No, jsme se mi mohli přesunout tam, co ty vole, péco? Kam? No do těch budov, tam by se dalo líp krajit aspoň. Pro dorazí něco. Jak jako docela se to posralo, jo? Vyběhlo tady dalších asi 6 na ně. Mhm. Jenom až tady z toho nebo směru, co jsem postřílel já, zbytek tam nahoře se stříl s dalšíma. Filip, až tam budete mít čeští, jak řekněte, my tam dotáhneme ty zraněný, jo? Ale jeden náčka, jeden ten barák už je čistý. Rozumím, až dočistíte celkově tady ten komplex, jenom bych, aby z vedlejší budovy nás naběhli nějaký lidi. To bude trvat ještě minimálně 10 minut. Rozumím, nevadí. Kaj, bereš nám ten Southwest? Ale zatím beru Nord. Okay, já mám fakt strach z toho Southwestu. Co vážeš? Pravou nohu. Nohy bude mít v pohodě, jo? Jo. Dám krev. Tak, nohy má dobrý. Já tam mary. Já už mu dotýká další krev. Druhý tep. Normální tep. A ti jenom ještě pojistu tu morfín. Píču, já mám takový čestí. Pin a budeš v pohodě. A už si se probral. Hejbej si, dávám ti morfín, jo? Dobrý. Mane, když tak zahoď ten prázdný raketomet, tak nás neblbneš, jo? Jo, jasně. A zkus, jestli můžeš běhat. A co tvé FPSka? Půl 4, to musím to restartovat, jinak to nepůjde. Kurva. Nemůžu. Rozumím, co se dá dělat. Děláš CPR? Jo. Ne, morfin mu dávám. Southwest. Můžeš běhat, Mary? Nemůže. Nemůžu. Okay, hele, já dám medky, ty si mám. Dávám ti bagel zpátky, jo? No, jo, ale budu za tebou běhat jako šupšku. Nevadí. Dopředu. Mani, kraj je fun, jo? Do interakci. OK. Paťo přede mnou utíká. Stoj. Filipe, čekajte tam nejbližší budovy, až tam nic není, tak budeme stávat. Já vás mám krajit. Nejnáčka, kontakty Southwest, jdou nám dozad. Já to povrčí, a co si kral? Tak jako všechno. Před náma jsou dva, já kryl zadek, před náma jsou dva týmy, takže. Potáhněte toho hraněnýho. Na Southwestu jsou. Já ho potáhnu, ale bude to jako. Nějácka, to značil jsem na Android, má rozkero 14.57. Který můžeš chodit? Rozumím, vememe ty zraněný a jdeme do budov, tam se budeme moci bránit. Pojď ho na zem, já ho teda vemu. Dobrý, to já potáhnu. Pus ho, teď jdeš jak posranej, prosím tě. Peco, jdu nám dozad. Ležím se. Nemáme čas. Nějácka, nejhorší je, že nemáme asi ještě do vyčištění na nějaké baráky na nížtu, že jo? Dobrý, už teď. Peco, běž už. Nestřílejte mi do něj, už to schytal, jo? Dobrý, Peco, běž napřed, do těch budov. Pajk, ber nám záda, Mary, pojď taky, ty kuháš, ne? Jo. Rozumím tě, Nemo, musíme se dát nějak dokupit, nebo si nám můžou zavolat extra, jak bylo by to dobrý. To by bylo. Já nevím, kam mám jít, abych řekl. Do budov, takhle, tady ten směr, to je ono. Už tam jdeme s tím posledním zraněným, jo? Teď máš zajímavou polohu, Vinci. No? Jak na hejzlu hlavu před sebou a jedeš. To jsem celé já už to jak nebudem ani běhat. Chceš pomoct Vinci nebo? Ne, dobrý. Možná vem Maniho nebo někoho. Kde je? Já nevím, jak jsou na tom. Kaj, dotahuješ nás? Mani, počkej, zkusím tě se nezále. Kde pestav? Jánska, v pohodě. Rozumím, dopadně se blíž k nám, kdyby náhodou spadnul a to, nejseš někde v prdeli. Já kontroluji ty baráky, jestli jsou čistí na jistotu, víme, že to je pokrytý. Už má puls, červený krev.
Rozumím. Jo. Jak je na tom Rojden? Teče mu krev normálně. Vojta potřebuje jenom rozdejchat. Jo, jo, já mu budu dál CPR, když tak maní mu ten medkit. Jo, najdu. Wait, money je tady. Jo. Tak jo, v 11 budeme si zavolávat extrakt, takže buď připravený někde u nás, budeme se stahovat, než když najít do toho kopce. Dávám medkit s money mu. Dík. Ne. Skvrt. Nevím, ještě... Ať máme jenom jako... No, nebudeme mít nikoho zraněnýho vlastně. To pojď, ty vole. Půl. Mali se pro Mali mu naskočil, protože jsi měl ztrátu tři, ty vole, mi neříkej to takovýhle hovno. To víš, protože ono se pozná hned. Prostředí, bacha. Kontakty Azimu 257, je to Far West. Já jsem psal tak, že tady někdo je z nepřítel. Jo, Mani. Péco, prosím tě, dorej a další krev už mu dotekla. A tohle bude přesnější, tě. Já. To všechno dobrý? Já z kapatorzu odstřel kontakty, co jsou dál. Rozumím, ty tam se sám nebo tam někoho máš? Sám. Okej. Dobrý, pokračuju na Vojtovi. Rozumím. Jinak, Filipe, dotáhni zatím na tu budovu, jak byl marker 2, jak tam byl ten sniper. Rozumím. Z nás to se budeme stahovat. Dobrý, já mu dávám foto CPR-ko, napíchni mu ještě krev, prosím. Jo, dávám. Teď bezva, dávám. Díky. Až mu naběhne srdce, jak ho bereme na záda, táhneme ho nahoru, nemůžeme se moc zdržovat. Ale už má dvojku, bezva. Už mu naběhne. Co Rojden? Mám morfin. To je normálně, takže už běžel asi zvednout. Co Rojden? Taky normál, hele, já zkusím napíchnout ten adrenalin Rojdenovi. Jo, Vojto, i učísko. Jo, ty má normál. Rojdene, můžeš běhat? Pumpni. Já vám bojí to. Nemůžu. Do piče. Péco, Rojden, primárně. A. Tak já budu jezdit. Jo. Ne, nejezdí, sr na to. Pojď taky. Lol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 . Jestli najdu Rojdena. A co? Pomoc. Okej. Okay. Lol. Načasování jak... Pána, ty. To se asi s váma loučím. A tady jsme.